Čau lidi, vítejte na kanále Auto na dálnici a dneska tady máme první video a jsem tady s mým kamarádem Sašou. Čau. A dneska tady budeme natáčet Auto na dálnici, takže můžeme jít na to. Vítej, projela speciální Felicie. A že jede první autobus dneska, jdeme na to, máme. Oh. Ale můžete vidět traktor, takže musíme uhnout. Takže jedou další kamiony. Ano. Tady máme modrý. Wow. Tamhle ten žlutý stopro zatroubí. Stopro. Počkej, ještě jen. Oni jedou dva. Ten kamion.
lidi, takže tamhle jede traktor, takže musíme uhnout. A jde záchranka, co bliká! Můžeme vidět. Takže jedou další vozy, kamion a nákladák. Jede sklápečka, která by mohla zatroubit. O. Takže elektromobil tady projel, BMWčka. Jde sklápečka? Zatroubí. A jede kamion, tak si na to spraví. Ten nezatroubí. Ale aspoň zabliká. Protisměr. Jde další. Ten mi mohl zatroubit. No takže tamhle jede první motorka v našem videu. Takže ji natočím. Tak nic. Další kamion. Další.
Takže jede další kamion. Takže lidi jede safety car. Tak odtahovka. Jede kamion, dva kamiony. Jeden je bílej, jeden je černý. A jede to, jede Subaru. Oh. Lexus, jede kamion, dolů. Jedou tři bílí kamiony. Takže lidi, tamhle jede traktor, který pojede i po té cestě, na který jsme. Takže ho za chvíli znova uvidíte. Se nemusíte vůbec bát. Takže natočíme ty kamiony ještě rychle. Takže natočíme ještě tady ty dva kamiony a půjdeme na stranu. Tamhle už jede traktor. Který ho teď natočíme. Exkluzivní auto, je to jeřáb. Ano. Snad zatrouběj. Krásný to bylo. Takže jede další kamion. Hoho. Ještě 20 sekund. Uděláme to.
jezdí do nás takové. Takže lidi, já si myslím, že my jsme to za chvíli mohli ukončit. Ještě jede jedno legendární auto. Ještě se podíváme na nějaký auta a potom to ukončíme. Takže tam nám jede ještě nějaký tahač a pokusíme se, aby zatroubil. Wow. Takže lidi, teďka projedu dva na nákladňáky kamion a jdeme na to, na konec tohoto videa. Takže čau, dejte lajky, odběr a nějaký dobrý komentář. Čau. Čau.